Jste připraveni objevit kombinaci pohodlí a stylu s rohovou sedací soupravou Montana XL? Představte si relaxaci na nové úrovni díky jejím polohovacím a posuvným záhlavníkům, ideální pro odpočinek po dlouhém dni. Díky elektrickému výsuvu snadno upravíte hloubku sedu až o 26 cm či vytvoříte prostor ke spaní. Můžete také pořídit praktický ochranný přehoz ve stejné látce, jako má vaše sedačka. Tato souprava vás okouzlí svým moderním, minimalistickým designem a luxusním prošíváním, které dodává mimořádnou eleganci. Nejenže vypadá skvěle, ale díky kombinaci pružin Faliste a kvalitní polyuretanové pěny nabízí i výjimečné pohodlí. Doplňte sestavu také luxusním relaxačním křeslem s elektrickým polohováním a otáčením o 360 stupňů. Vyberte si jej ve stejné potahové látce, jako je vaše sedačka, nebo v kontrastní barvě, která mu dá vyniknout. Žádná sestava také není kompletní bez konferenčního stolku. V kolekci Montana také najdete variantu L se stejnými funkcemi, nebo variantu Mini bez bočních záhlavníků. Přijďte se podívat osobně na jeden z našich showroomů nebo navštivte naše stránky na www.lumax-nábytek.cz.